Olmík je velký kamarád, Olmíka by měl mít každý rád. Olmíkovi svítí bílé zuby jako lampičky, říká o sobě, že je krásný celičký. Říká, že z celého TikToku je nejhezčí kluk, takže hejtři teď už ani muk. Olmík zvládá sexy tanečky na jedničku, holky závidí, to jsou ale cecky panečku. Olmík je velký sportovec, po 5 dřepech se válí na zemi jak bezdomovec. Dělá dřepy, kliky rád, z únavy mu nechce stát. Holky chtějí Olmíka vidět na streamu bez trička, to zas bude srandička.